Který město je lepší? Praha anebo Brno? No já si myslím, že v mnoha ohledech právě Brno. A dneska se o tom pokusím přesvědčit i vás. Jedna z nejnovějších a podle mě nejvíc cool věcí tady v Brně je tohle místo. My jsme na Moravském náměstí, který se zrekonstruovalo a vyrostlo tady něco, čemu přezdívají Brněnské moře. Tahle obrovská fontána, nebo spíš takový bazének, kde si můžete krásně projít. Já jsem tady byl na začátku léta, bylo to tady plný dětí, lidí jako jsem já, kteří si prostě chtěli smočit v horku nohy. Zároveň si tady v kavárně vedle park mohli dát nějaký pití. Za mě super a v zimě se tohle místo promění na kluziště. Tak jenom když to srovnám s vodním prvkem, který máme po rekonstrukci na Václavském náměstí v Praze, což je taková jako nebohá malá fontánka, která okamžitě byla zničená, protože přes někdo přijel autem, tak teda tohle to je větší pecka. Tady nahoře, na Jakubáku, v Brně jsem byl mnohokrát, hlavně teda tamhle ve Výčepu na stojáka, super. Ale dole v podzemí jsem ještě nikdy nebyl. A to se teď změní. Vítejte pod kostelem svatého Jakuba. Takže vlastně nejsme v podzemí, ale v podkostelí, v téhle kostnici, která, věřte tomu nebo ne, byla objevená až v roce 2001. Když se tady dělali nějaký vykopávky a dělník se prej propadl a najednou se rozlítl kolem sebe a zjistil, že jsou všude kosti. Původně těch ostatků tady bylo víc než 50 tisíce osob. Dneska už je tady něco kolem 7 000, protože se to upravilo do takové formy, aby se tady dalo procházet, abyste si to vy mohli prohlédnout, protože je to pro vás otevřený. A pokud nevíte, co je vlastně kostnice, tak když se historicky zaplnil hřbitov, který byl tady vedle kostela, teď už tady po něm nenajdete ani stopu, tak se ty ostatky z hrobů vyjmuly a dali se právě do kostnice. A tohle je jedna ze tří, která je takhle přístupná pro vás, tak to určitě využijte. Je to neuvěřitelné místo a velký zážitek. Pokud vám v Brně vyhládne, což se nám dvěma právě teď stalo, a ocitnete se třeba tady na Zeleném trhu, tak o jednom místě bych tady věděl. Když jsme tady točili naposled v Brně a šli jsme přes Zelňák, obdivovali jsme místní rajčata a okurky, tak na nás od food trucku tady zavolal pán a říkal: chalani, pojďte na burger. Říkali: nemůžem, až přijedem příště. A příště je právě teď. A proto teď jdeme vyzkoušet a tuhle neuvěřitelnou bestii, na kterou se hrozně těším. Kámo, jo, úplně mňám. Je to trošku ironicky, že nejlepší burger v Brně mají na Zeleném trhu. Od dneška burgzí trh. Tak to, že to je tak dobrý. Proč? Lebo to je z božských rúk vytvorené. Z božských rúk vytvorené? Starý od Boha. A recepty od všech. Moravskou galerii tady v Brně jsme vám už ukázali v minulém videu. A dneska vám ukážeme z brusu novou galerii, městskou galerii. A ta je právě tady, všude kolem nás. Jsou to tyhle díla na fasádách domů, na slepých fasádách. A třeba tohle konkrétně je od mého oblíbeného umělce Krištofa Kintery. Nás tady provedl autor téhle myšlenky, Martin Reiner, dal nám i knížku a provedl nás všema těma ne úplně muralama, ale obrazama na domech. Takže určitě doporučujeme si to projít. Od centra města jsme 5 minut chůze pěšky a je to skvělá oblast a hlavně některé ty věci jsou fakt skvělý. Schválně si třeba poznáte, kde je tenhle chlápek. A jaký další dílo vám chceme ukázat? Tak to je snad jasně. Pater Noster, pravděpodobně naše oblíbený tady z městské galerie. Ta procházka je fakt skvělá, najdete na webu i mapu, abyste viděli všechny ty místa. A až tady budete bloudit touhle oblastí, tak se zastavte i do Káznice, což je bývalá věznice. Nás tam teď provedly holky a je to teda neuvěřitelný prostor. Tam můžete si prohlídnout celý kapli a když budete mít štěstí, tak tam narazíte na nějakou událost, takže tam můžete i zapařit. No, ale pokud štěstí mít nebudete a budete tady v téhle oblasti, tak rozhodně musíte jít, prosím vás, odsaď doprava, doleva, doprava a tam je tohle.
v Brně je svět ještě normální. Tady na místním magistrátu můžete přijít k Paternosteru a zdarma se jim projet. Praha jde opačným směrem, staví turnikety, barikády a bude vybírat vstupný. No a jedna unikátnost tady v Brně na magistrátu, ten Paternoster je tady takhle zezadu obnažený, takže vy můžete vidět, jak skutečně funguje, a já to vidím poprvé v životě takhle zezadu a vypadá to super pozorovat ty kabinky, jak se nahoře bohužel nepřevracej, ale posouvají. Já prostě miluju Brno. To, že je Brno plný skvělých, úžasných podniků, to už asi víme. Ale jak je najít, jak najít ty nejlepší, tak samozřejmě můžete použít pár našich tipů osobních, který získáváme od našich kamarádů z Brna, anebo můžete použít to, co taky používáme. A to je Gourmet Guide Brno, vydávají ho každý rok. A absolutně smekám, protože si myslím, že tohle je jeden z nejlepších městských průvodců, jaký jsem kdy viděl. V každém městě, kam jedu, si vždycky beru průvodce, koukám na ně. A tady máte rozdělen nádherně na bistra, restaurace, bary, kavárny. Vždycky je tam velice jednoduchá popiska a obrázek toho, jak to tam vypadá. A právě takhle jsme našli Bistro France, kde jsme teď. Já jsem si dal špagety, vypadá to skvěle, Honzík si dal řízek a já jsem si říkal, no a když jsem špagety, tak všichni uvidějí, jak neumím jíst s tou lžící, to já nebudu dělat. Naštěstí Honzík vygooglil, že se lžící se prý špagety nejedí. Tak jdeme na to. Ano, můžete tomuto průvodci věřit. Je to skvělý a jsem rád, že jsem konečně navštívil to na místě. Vánoce. Tenhle ten gourmet průvodce existuje samozřejmě i v online verzi, stejně jako mapa se všema místama, který dneska navštěvujeme, tak odkaz najdete dole pod videem, jdeme dál. Na Starý radnici, tady v Brně, je skvělý infocentrum, kde můžete čapnout nějakýho průvodce anebo mapu. A určitě, pokud jste tady někdy byli, jste si všimli tohle z toho místního krokodýla aligátora, který mu v Brně říkají drak. A jak se sem dostal, anebo jak se sem dostalo tohle z toho kolo, na který když sáhnete, tak zjistíte, že je ledový, tak to se dozvíte v podzemí nový radnice, kde je skvělá expozice, myslím, že to bude bavit vaše děti a různýma animovanýma filmama je tam tohle všechno vysvětlený. Co vám tam ale nevysvětlej, a to vám vysvětlím teď já, je, co dělá tenhle ten tajný vypínač. Ten to tady zasne. Tak ho nechte bejt. Jedno místo, který tady v guidu brněnským na jídlo není uvedený, ale je uvedený pod naším videem, a to konkrétně o nejlepším chlebíčku v Praze, tak to je tamhle mini chlebíčky Emma. A vy všichni jste nám napsali, že nejlepší chlebíčky v Praze nejsou. Nejlepší chlebíčky, jak tady pán právě teď tak podotknul, říká, ano, nejlepší chlebíčky jsou v Brně. Tamhle jsou nejlepší? Jo, a takhle zároveň. Musíte jít tady dolů. A vy jste všichni z Brna? Jo. Takže nejlepší chlebíčky jsou kde? V Praze hledáme Marty. Vy tam teďka jdeme, můžeš. Vy tam teďka jdete? Tak já jdu s vámi. Tak kamarády, máme to tady. Šunkovej, sírovej. Paní říkala, to je naše topka, to je naše druhá topka, prý jsou všechny nejlepší. Říkali to i kluci, co nás sem poslali a co odsaď vycházeli. Tak já jdu do té šunky, jo. No tak jako měli pravdu, no. Tak se třeba p***rou v těch komentářích. Pokus, to je dobrý. Tak, teď si řekneme, jak je to ve skutečnosti. Ne. Ne, to je skvělej. To fakt hrozně dobrý. Ty vole. Jak mu to dojíždí, ty chutě. Máte nejlepší chlebíčky, jaký jsme kdy měli. Vy to víte. Vila Tugendhat za mnou, absolutní klenot architektonický nejen Brna, ale myslím, že nejen naší země, ale celého světa. Pokud byste se chtěli podívat dovnitř, musíte si koupit lístek, často je to složitý ho sehnat, nebo si můžete pustit video od našeho youtuberského kolegy Adama Gebriana, který to celý s kamerou prošel, ale je tady velká novinka, která mě nadchla a myslím, že všechny lidi, kteří jsou tady, a to, že nově můžete sem na zahradu Vily Tugendhat úplně zdarma a kdykoliv, je to tady otevřený, takže to je velký zážitek si to tady projít a vždycky jsem tu moc rád. A to není jediná novinka tady na zahradě Vily Tugendhat. Ta další je, že můžete volně pokračovat dolů, tenhle ten plot je nově otevřený a můžete se podívat k vile Lefbér. A zdraví. My jsme právě teď zakotvili v místě, kde se mísejí dvě věci, o kterých nejčastěji natáčíme. A to je pivo a směnárny.
Protože my jsme v místě, který se jmenuje Pivní burza, kde se cena piva mění během dne. Já jsem si právě teď objednal pivo, který se jmenuje Petrov. Stálo mě 51 korun a 30 haléřů, ale během dne se ta jeho cena měnila. Dneska nejlevnějc stálo 44 korun a nejvíc stálo 62. Ano, tohle se hospodu milujou matfizáci. Tak si sem zajděte a schválně, kolik bude stát vás. Wow, kámo, 50 korun 83 haléřů, právě se to změnilo. Přivolá to vzduch. kupujem. Wow. Slíbili jsme, že vám ukážeme krásný místa a taky důvody, proč v mnoha ohledech já mám Brno radši než Prahu, a já doufám, že jsme ten slib ze začátku videa splnili. Já do Brna rozhodně nejezdím jenom natáčet tyhle videa s Honzíkem, jezdím sem i sám a velice často a velice rád, ale tentokrát jsme přijeli právě na pozvání města Brna, který vydávají i tenhle ten skvělej gourmet guide. Až sem přijdete vy, budou mít novej, takže na něj mrkněte, ty vizuály vypadají skvěle, anebo se na něj podívejte v onlineu, najděte si místa, kam si zajít a užijte si Brno. Milé Brno, děkujeme a Brňačky a Brňáci, prosím napište pod video další místa a tipy, takže až se budou jiní lidi koukat, tak aby mohli použít i ty vaše. A vidíme se zase za týden. Ahoj. A na závěr vás naučím samozřejmě anglické slovíčko, tentokrát větu, která se vám bude hodit třeba tady v Praze před magistrátem, a to je: In Prague the Paternoster elevator is closed. If you want to ride it, you have to go to Brno. In Prague the Paternoster elevator is closed. If you want to ride it, you have to go to Brno. V Praze je Paternoster zavřený. Pokud se chcete svést, musíte do Brna. Jsme v nádherném prostoru kavárny Mika. A mě tady vrtá hlavu taková otázka, která je asi hlavně na Brňačky a Brňáky. Doufám, že se nějaký koukáte. Napište mi prosím vás dolů do diskuse, jako všechny místa v Brně jsou skvělý. A taky, co děláte, když přijedete do Prahy a zjistíte, že ne všechny místa jsou skvělý? Tak to nám tady vždycky v Brně vrtá hlavu. Je to tady skvělý. A tamhle probíhá bazar kytek. Šťastní lidé tam.